Je tu čtvrtek, to znamená podcast Přes příkop. Hlásí se Zdeněk Haník a tentokrát Tomáš Houska, šéf digitálních médií Českého olympijského výboru. Dobrý den, Matěj zase někde jezdí na kole. A náš host, největší kluk v armádě, náčelník generálního štábu Karel Řehka. Vítejte. Dobrý den. Dobrý den. My jsme nedávno podepisovali přihlášku na olympiádu na hradě s panem prezidentem a Seděli jsme u takového kulatého stolu a byla taková škrobená atmosféra, tak jsem to rozčísnul otázkou: V jaké jste formě, pane prezidente? Myslel jsem sportovní. Tak teď stejnou otázku pokládám vám: V jaké jste sportovní formě? Uh, tak určitě není tak dobrá, jak bych chtěl, ale myslím si, že není ani špatná. Jako udržu se. Samozřejmě, ta moje práce teďka obnáší jako víc času na různých jednáních a, a na židli a v kanceláři ale já v podstatě od dětství sportuju a tím, že jsem v farmádě a tím, že jsem strávil většinu času u bojových jednotek, kde ta fyzička je. Prostě pro mě fyzička je základní atribut vojáka a to se snažím udržovat. Udržuju se znamená dvakrát týdně, třikrát týdně, každý den 20 minut. No ne, já se snažím každý den určitě. Jo. Snažím se každý den a samozřejmě o víkendu můžu přidat a, a v té práci to mám nastavený dlouhodobě většinu jako brzo ráno před prací, nebo podle toho, jak je čas. Co jsou vaše sporty? Co? A, tak já se snažím, já nemám jako vyhraněný sport, hodně jsem docela dost běhal poslední dobou. chytli mě nebo bavili mě, ale jako, opravdu jako hobík, bavili mě dlouhé běhy nebo baví mě, protože pro mě to je, já mám rád turistiku, jsem rád v přírodě a v podstatě to běhání je dobrý, že jako je to turistika a vidíte to toho víc, protože jste rychlejší. A, takže mě baví a, ty trailové běhy a běhal jsem i nějaký jako ultra traily, nějaké další věci, což mě docela bavilo. Na druhou stranu fakt je ten, že na to potřebujete docela dost času, naběhat ty objemy. A pravda je, že jsem měl před nějakým čtvrtrokem operaci menisku, takže teď jako začínám se rozběhávat, ale není to ještě úplně ono. Může být náčelní generálního štábu sportovní fanoušek taky? A je? Ha, může být, ale já se přiznám, že nemám jako tolik času na to fandění. Jako když třeba běží něco v televizi, nějaký závod, tak se rád podívám, ale nějak jako to nestíhám sledovat a nikdy mě to vlastně ani tak nebralo. Mě ten sport bral jako aktivně, mě přijde jako ztráta času se dívat na sport. <laughs> a no, já už taky. Raději jdu jako a udělám si ho, ale samozřejmě kromě toho běhu, já, člověk by měl být nějak všestranný, že jo? takže jako občas si zaplavat, zajít si na liže, na ski alpy, když to jde, nebo si prostě zajezdit na horským kole, nebo chodím do posilovny, prostě tak nějak všechno. No. Na ski alpy se tady moc nedá, to se musí do Rakouska, ne? A tak dá se, třeba v letos jsem byl v Krkonoších a, a na Šumově a, a je to pěkný. Je nějaký týmový sport, který jako frští v armádě, kde to rozdáváte třeba mezi jednotkami, jakože když se sejdete někde, ať už třeba na nějakém cvičení a tak, že byste si dali jako, že frčí nohejbal, frčí fotbal nebo volejbal? Já myslím, že to se jako liší asi podle toho, kde jste. Jo. A určitě fotbal je takový jako běžný sport, že asi všude nohejbal, vím, že se hrával. My jsme jednu dobu třeba na jedné jednoce, kde jsem byl, tak jsme hrávali i rugby, ale bylo to teda dost úrazů. <laughs> My jsme to hrávali tak nějak po svým. A ale jako, že by byl vyloženě nějaký jako jeden armádní. Oni jsou přebory jako v kdečem, jsou futbál, nohy, nohybal, tenis, hraje, někteří lidi hrají golf, záleží. Tak a teď sport a armáda. Uh, ono to v podstatě i tak nějak v duchu, ten kubert ten to nějak myslel, že to má být boj Tehdy, pokud máme dobré informace od našich historiků, tak tehdy v jeho době ten antagonismus Francie, Německo byl. Takže, takže se promítl do té olympijské idei. Ano, boj, ale vlastně podle pravidel a fér. A teď se dostáváme k vrcholovému sportu, který má strašně blízko k tomu, co se děje na bojišti. Vy jste byl v Afganistánu a Přeci jenom vlastně je jasně cítí ten rozdíl, ale když někdo jde na olympijský finále Krpálek, tak taky si myslí, že jde o život. Jako. Ne, ne, že by se bál, že, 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 že může přijít o život, ale je to pro něj tak životně důležitý, že to je jakoby o všechno. A v armádě Afganistán, že jo, jde taky o všechno. Dá se to vůbec srovnávat, když u vás lítají lidi do povětří? Já nevím, no, já to asi záleží na prožitku každého člověka. Ono se rádoby jako tam hledají paralely, ale když se pak jako vyskytnete po první situaci, kdy se jako prostě bojíte, protože fakt, já nevím, jste mladý, po první jdete někde, zažijete situaci, kde někde jdete a možná jste v minulém poli a možná ne, vy to nevíte úplně přesně a prostě nechcete mít utržený nohy a, a, tak jako ten pocit si myslím, že je jiný jako než při sportu. Takže to, tu paralelu teda jednou pro dáme asi stranou. Ne, tak takhle určitě paralely se dají najít, že? Jo, tak, ten, tak, jako v tom sportu to vyžaduje nějakou disciplínu, že jo, a třeba a přípravu a plánování, tak stejně tak jako to vyžaduje i ten výkon, jako jakýkoliv jiný v podstatě, ať už to je biznis, nebo to je v tom válčení, že jo. A určitě tam najdete paralely ve smyslu, já nevím, stresu, psychologické přípravy, že i věci, které děláte fyzicky, tak vyžadují prostě i tu psychologickou stránku, psychologickou přípravu, určitě, já nevím, práce se stresem, regenerace, posttraumata nějaký prostě, ať už psychický nebo jako fyzický, potřeba, já nevím, regenerace, jako určitě se dá najít spousta věcí a dneska už navíc jsou ty různé human, uh, human performance jako programy, který třeba v některé jednotky už zavádí i farmádě, kde už jako se začíná dívat daleko jako víc třeba na zdravý životní styl, ne jak to bylo dřív, že vojáci prostě žili veselé, že jo, se train hard, play hard, že jo. A, a, vždycky jste to nějak urvali dneska, jako už se třeba i víc promítají občas ty vědecké poznatky třeba z toho sportu i do té armády. Takže určitě se dají najít jenom chci říct, že asi jako důležitost jako sportovního výkonu, nevím, jestli se možná tak někdo má, já nevím, nevidím nikomu do hlavy, ale podle mě se nedá úplně srovnat s tím, jako když kolem vás umírají lidi, protože prostě válka je jako strašná věc a, a když jako jsou lidi zranění nebo umírají nebo vám to hrozí, tak si nemyslím, že to prostě není hra. Jako. A ten sport je vždycky jako do značné míry nějaká hra. Je to vlastně, jak říkal Zdeněk, jako válka ve skleníku, kde se nemůže nic stát. Je fakt to? když jsme se bavili před, před, před natáčením, souhlasíte s tím? Uh, válka. Já nevím, no, tak. Asi... My máme i tu terminologii. Jo. Jako, jako po, je to bojovat, bojo, jo, bojo, jo, bojo jo, je to podobně, boj. Jo. Určitě. Když jedeme jo. na olympiádu, tak tomu říkáme olympijská mise. To nevím, jestli víte. se tam olympijská mise. A třeba, když se vracíme, tak my jsme tam některý 6 týdnů, jo? některý 4 týdny, některý sportovci jsou tam 14 dní a ten připravený tým jako až 6-7 týdnů. Takže to není jako půlroční, kde stáž, nebo stáš, nebo mise jako, jako, jako x měsíců. A když se vracíme, možná na mě budete koukat jako na blázna, tak říkáme, že pak máme jako zákupový syndrom. Jo? Já vám řeknu, jak se to projevuje, že třeba já potom nejsem jako často odejdu v restauraci a nezaplatím, protože tam těch 6 týdnů, když jdu do jídlny, tak nikdo po mně nechce peníze. Takže odejdu z restaurace bez placení, pak se tam vracím, omlouvám se. Nebo nebo uh, jsme tak emočně vypjatí, protože vidíme velký chlapy, holky brečet, zranice, zranice samozřejmě na úrovni jako svalových zranění jo, nebo zlomených končetin. A vidíme velký vítězství, ale velký prohry, víme, co tomu, takže pak jako jsme, jsme, týdny a měsíce jako emočně plochý. Rodina nás třeba nedokáže rozbrečet, vrací se kolegové a kolegyně, mají malé děti a ty děti vlastně první měsíc tak jako se voťukávají. A toho mě vždycky napadlo, ty bláho, jak to mají ty kluci, když se vrátí prostě z opravdového boje, jo, z Iráku, z Afganistánu, z Mali, jak třeba a pracujete s, tímhle, s v, tomhletom, v tomhletom světě s tím návratem? To máte pravdu. Jako tady, tady určitě jsou paralely, to, to, si myslím, že jo. A určitě asi není jako špatný ta terminologie, jakože že ten sport je boj, protože to je boj. Že jo, Minimálně bojujete sám za sebou, i když třeba to není boj, jako typy v judu bojujete s nějakým protivníkem, ale vždycky bojujete i sám za sebou a konec konců to je stejný i v té armádě, že jo, i, I, v té misi. Mise navíc, jak říkáte, že máte misi, tak jasně, tak mise je vlastně poslání, že jo, jako mission, že jo, anglicky, což je jako poslání a asi jedno, jako kde je. A určitě tohle to má taky vliv, že jo, ať, ať, už ten člověk prožije nějaký fakt třeba velký traumata, anebo neprožije, tak vždycky ho poznamená už jenom to, že jste třeba daleko jako od rodiny, že jste bez blízkých, že nemůžete že dělat věci, které běžně děláte, že jste třeba někde zavřený. Navíc pokud ona jako ne každá vojenská mise je zase třeba takhle vypjatá, že jo, jsou lidi, to je taky stejně jak v tom sportu. Jo. Vemte si, že ve sportu jako všichni vidějí tu hvězdu, že jo, která podá ten výkon, ale zatím je jako strašný logistiky, že jo, zatím je strašný podpory, zatím je prostě jako obrovský tým od prostě, já nevím, reklamy, zhánění sponzorů, zařizování těch věcí prostě až po, já nevím, fyzioterapii, že jo. A to je vlastně stejný v té armádě, že jo? Tam taky není jako ten bojovník, to je vždycky jako obrovská mašinerie a na to, na to každého bojovníka jako musí dělat nějaká jako logistika, zdravotní zabezpečení, zásobování a tak. Takže tohle, si myslím, jako, že je stejný a každý to zase prožívá jinak, ale myslím si, že je jedno, jestli jste na nějaký logistický základně v kablu na letišti, anebo jako bojujete někde v horách, tak samozřejmě každý je to jiný trošku. Ale určitě vás jako to poznamená. Určitě to, že někoho vytrhnete třeba na 6 měsíců nebo na díl z běžného života, dáte ho někam jinam, tak je to jiný. A pak, když se vrací, jak je to samozřejmě taky jiný, ať neutíkám z té otázky, vy jste se ptali, jak se s tím potýkáme, tak my jsme třeba měli program, už jsme to vyvěli před dlouhou dobou u třeba speciálních sil, kde jsme propracovávali i věci typu, když se něco stane, aby jsme byli připravovaní třeba na oznamování třeba blbý situace, když třeba někdo zemře. Takže já jsem třeba, nebo už jako i přípravu rodiny, jako vlastně dopředu, oznamování jako takových blbých situací, podpora těch lidí vlastně před výjezdem, v průběhu výjezdu a po výjezdu, ale nejenom těch jako vojáků, ale třeba i těch rodin jo, jsme měli. Takže já jsem měl třeba běžně jako velitel, jsem měl třeba velitel jednotky, 61. skupiny speciálních sil, tak jsme měli třeba komisi pro rodinu. Měli jsme i komise lidí, kteří museli procházet školením vlastně na tom třeba, jak se oznamují ty situace. Když třeba lidi byli venku, tak já měl třeba zapečetěný jako v obálky, kde kdyby se něco stalo, tak jsem věděl, že jsme měli od těch lidí vyplněný různé údaje, například kdo v té rodině je opora, jako kdo co jak ponese, jestli ty lidi jsou věřící nebo nejsou věřící jo. a takovéhle věci. Ty jsme se připravovali třeba i na tohle. A samozřejmě s těma lidmi se i pracovalo tak, že jednak jako my jsme měli svého svýho psychologa vlastně na jednoce, který ty lidi viděl vlastně od začátku. Protože on fungoval už v výběrovém řízení, než ty lidi byli k nám přijatý potom v přeškolovacím jako výciku a pak ty lidi v podstatě tak nějak trekoval jako průběžně. A když třeba jsme jeli do mise, tak ten vždycky s námi travičou i nějaký psycholog byl a někdo byl doma a dělala se příprava těch lidí nějaký školení, než tam věli, pak byl většinou nějaký průb, mm. pohovor v průběhu a pak i před návratu. A třeba běžně jsme ty lidi školili i na to třeba, jak se chovat právě jako u rodiny, když se vrátí. Jo, aby třeba, nevím, takové ty věci, že se vrátíte, a najednou je to jako zlomový okamžik, tak aby třeba nedělali zásadní rozhodnutí hned, aby třeba byli připraveni na to, že již přijdu domů a teď se jako strašně těší a teď čekají, že tam z nich všichni sednou na zadek a najednou tam jako budou vlastně na obtíži. jo? protože ta rodina si musí bez toho táty poradit, tam vyvine si nějaký stereotyp a zvyknou se nějaký život a on tam najednou přijde a jim to jako boří, a u toho můžou vznikat konflikty různý a tak dále, nebo jak se chovat k dětem, aby lidi, já nevím, když vody jde normálně, tak se nevrat celo zarostle, má doma mimino, který ho najednou nepozná nebo aby věděli, že třeba některé děti do určitého věku života, až ten člověk zmizí na několik týdnů, jak je pro ně vlastně jakoby mrtvej, jo? psychicky, jo? u těch třeba malinkých dětí. No a takovéhle všechny jako věci vlastně jako jsou součástí toho a vždycky jsme se snažili s těma lidma pracovat. A neříkám, že třeba úplně v každém detailu takhle to měla, jako, nebo má každá jednotka farmádě, ale vlastně dneska už takovéhle ty věci, ať už to je oznamování tragických událostí, příprava lidí na vody, příjezd, jako probíhá. A, ještě takhle možná co je dobrý říct, že my jsme to nedělali třeba jenom těch s těma lidma, a dělali jsme to i s rodinama, pokud teda chtěli. Takže my jsme třeba školili a dávali nějaké doporučení třeba i těm jako partnerkám těch vojáků, třeba kteří byli pryč. Takže zase předtím, než odjeli a vlastně v průběhu, než se vrátili vlastně. To je strašně zajímavý a nahrává mě to na jednu otázku. Já jsem kdysi čet dvě knihy, ve kterých bylo podobné sdělení. Jedno byl Phil Jackson o tom, jak vyhrával NBA s tou partou Jordan, Pippen a tak dále. A pak knížku, myslím, že ten autor se jmenuje Sebastian Junger a bylo to, jmenovalo se to Válka jeden rok v Afganistánu. A vlastně oba dva dospěli k tomu, že v tom týmu na vrcholu, že je láska. A, a oba, oba, oba říkali: My to neumíme jinak nazvat, než že je to láska. A ten Junger v té knížce říká, že prostě se stávají okamžiky, že, že ta láska je základem toho, že je jeden schopen položit život za druhýho což je, se vlastně chce v týmových sportech taky, mm -hmm. ale což v životě je strašně vzdálený, že jo. Tak je to pravda, lhal, nebo je to tak skutečně? Máte tuto zkušenost? Jo, je to tak. Určitě v tom, že když děláte, a zase asi fakt záleží dost na tom prožitku a na tom typu práce, který děláte, jo. Ně, ně, některý jsou, můžou být víc individuální, a nevím, pilot letí sám, že jo, i když on taky neletí nikdy sám. Já nevím, ale může to být jako různý ale pravda je, že tohle tam určitě je, protože vy vlastně častokrát zažijete situace, třeba v těch bojových jednotkách, kde vlastně vy musíte věřit těm druhým, vám jim věřit jako bezmezně a oni vám, protože vy vlastně, jako on vám někdo kryje záda, že jo, třeba. A vy musíte vědět, že prostě on tam je a vy se o to v tu dobu nestaráte a staráte se o něco jiného. A když jako vy to prostě selžete, tak to může zabít někoho jiného a stejně tak, jako vy jste závislí na někom jiným, což jako vyžaduje absolutní vlastně důvěru těch lidí a nějakou souhru. A jsou skutečně případy, kdy ty lidi prostě jako nasazují jeden za druhý životy, buď já nevím, jsou běžné případy, jako z novodobých historie, že někdo nezalehne granát, někdo někoho prostě kryje palbou. není to tak dávno, já nevím, u speciálních silných. A spadne člověk do moře, druhý za ním skočí prostě a zemřou oba třeba, protože nenašli ho. A druhý za ním skočil, protože ho chtěl pomoct, jako hledat ho. Prostě takovéhle věci jsou jo. A, a se to děje. Jako. No, to, proč se na to ptám, je vlastně, je, to, o to my usilujeme ve sportu v týmových hrách, aby se tohle vlastně, teprve až když toto se děje, co vy říkáte, tak je to ten tým, který vlastně jako ten požadovaný tým, tak jak vy to cvičíte? Jak, jak toho dosáhnete? Tak my jsme primárně třeba, a teď asi to se nedá říct, to, co teď řeknu, není úplně příklad třeba na celou armádu, protože ne každá jako jednotka vojenská v tom množství si to můžete dovolit, a třeba u těch speciálních sil, které jsou v tomhle hodně výběroví, tak my jsme jednak se na ty předpoklady dívali už u těch lidí, když je vybíráme. Právě třeba v těch různých psychologickým testování, ať už těch jako psychodiagnostických testech, anebo potom v průběhu, jak ten člověk se chová v tom výběru vlastně. A takže se díváme na to, že ty lidi jednak musí být schopni pracovat individuálně, ale musí mít jako i do nějaký meze, prostě musí být schopni jako týmový práce. Takže myslím si, že tím chci říct, že vlastně... Jenom pardon, no. to vybírá psycholog nebo už i jakoby armádní expert, nebo vy, nebo... My, my to, to, co jsme třeba měli u nás, tak na to byli vždycky jako zkušený instruktory, který, instruktory, kteří to dělali už nějakou dobu. Všichni vlastně si tím prošli, takže všichni byli bojovníci a dělali, dělali to ruku v, ruku, ruku v ruce s psychologama, kteří byli s nimi jako vlastně v tom. Takže vždycky ten náš psycholog z té jednotky, který ale procházel i výcvik a tak, takže věděl, o čem ta jednotka je, tak vlastně byl součástí toho. Ta, ale já jsem... To není asi až tak podstatný, tady ty detaily. Spíš já jsem tím chtěl říct, že asi je dobrý si říct, že každý máme nějaký předpoklady, někdo se hodí víc na třeba individuální práci, někdo se hodí víc jako na tu týmovou, ale asi se to do značné míry jako dá i pěstovat. A potom jako jak to pěstujeme nebo jak se toho dá dosáhnout, já úplně nevím, jako nejsem expert na všechno, ale jako z mojí zkušenosti osobní tohle to jako nejvíc budujete tím, když ty lidi spolu prochází jako extrémní těžký situace vlastně. Tím se to učíte. Proto se taky říká, že jo, těžko na cvičišti, lehko na bojišti, nebo já nevím, počet, počet krev a takovýhle ty hesla různý. Protože tam opravdu vlastně jako základem úspěchu třeba v tom boji, a myslím si, že to je stejný ve sportu, je prostě realistický trénink. Realistický, ale opravdu jako realisticky jako prožitkem, že vy to jako prožijete, že máte ten zážitek prostě stejný, že vlastně je to fakt tak realistický, že vás to jako pohotí, že si zažijete i ten stres, že tam třeba i to nebezpečí života, protože tam občas děláte i v tom věci jako věci, které jsou nebezpečné, že ne? pracujete strhavě na na skáčete z letadla, já nevím, něco děláte, co vás jako může stát život, když uděláte chybu. A, a myslím si, že to, že vlastně cvičíte fakt jako realisticky a pořád a hodně a máte to jako zadrilovaný, a, a a, procházit a zároveň to děláte i s těma jinými. a prožijete si, si šáhnete na dno, když prožijete výcvik typu, já nevím, Ranger kurz, kde, kde, zažijete situace, kdy prostě jste unavení, je vám zima, máte hlad prostě nebo máte strach a, a to až do takových situací, že prostě máte hypotermii nebo máte halucinace nebo usínáte ve stoje, padají vám věci s rukou, prostě jste jako na hranici selhání vlastně, tak to si myslím, že jsou ty situace, kde jako, když tohle to prožijete, tak vlastně to i stmeluje a když jsou to ty lidi jako navzájem dokážou pomoct, protože on v těch situacích se každý trošku odhalí, že každý v sobě má ty jako dobré věci i ty blbý věci a tady to jako vyplavává na povrch, a tak to si myslím, že jako asi nejlepší na stmelení týmu. No. Bezvadný, ale ještě, ještě jeden takový k tomu dotaz je, že my vlastně, když, se, když, když všichni experti na týmové hry vlastně odhadují, jak se ty lidi budou chovat, až zazní hymny a tak dále, až, až půjde. A, a vlastně ta prognostika, vy jste říkal, že tam jsou psychologové, ale bojovníci, jo. Tak to bych si chtěl potvrdit, jestli, jestli to dobře vnímám. Skutečně na tom výběru těch lidí se podílejí bojovníci, kteří bojovali, jo. No jasně, jako takhle, to, to, co třeba my jsme měli, takhle, musíme se jako rozlišit. Já jsem teďka, já jsem jako vzal model třeba, který já jsem zažil u speciálních sil, který jsou ale jako nějaká výběrová složka, jako řekněme, která má specifické požadavky na lidi, ne každá jednotka má stejný stejné požadavky, a určitě tohle se nedělá plošně třeba v celé armádě. No, ale má vyšší požadavky. Tak. Má jako v tomhle uh, vyšší, a určitě to není jako plošně v celé armádě, ale třeba tam to bylo tak, že opravdu to výběrové řízení řídili jako lidi vlastně z oddělení výciku, kde se dávají vždycky na nějaké rotační bázi. Lidi, kteří už jsou zkušení bojovníci, kteří si prošli, takže tam jsou lidi třeba s bojovými zkušenostmi, ale zároveň je tam třeba i školený psycholog, který má ale dobrou znalost vlastně ty jednotky. A i ten psycholog s náma třeba jezdil do těch operací, byt jeho role nebyla třeba, jako by, aby byl primárně bojovník, ale primárně byl psycholog. Ale samozřejmě nějaká míra výběru probíhá i v armádě, a to síto je docela velký, ale určitě to není tak, jak jsem teďka říkal, tady tu výběrovou jednotku. Kde si to můžeme dovolit, protože to je prostě relativně malinká jednotka jako v tom velkém celku té armády. Že? My se bavíme tady o skládání taky výběrových týmů na Olympiádu, na mistrovství světa Evropy Přesně nebo extra ne ne tak. ligu. Takže chápeme, že to je na úrovni, že jinak to bude v logistice, nechci se někoho dotknout jiných oborech, než u speciálních jednotek. Ještě jednu věc. Poslední v tomhle je už evidentní, že nám se doptat na to, co jsme, ale to je strašně zajímavý. Uh, ve sportu obecně teď už jde o čas. Prostě uh, dneska už se dá říct rovnítko, že, že já nevím, tenis, uh, uh, ale myslím třeba i ledeckou uh, siest, nebo, ale všechny hry, že jde o čas, že, že, to umějí všichni stejně a ty nejlepší to umějí rychleji. Tak uh, předpokládám, že v armádě to musí být stejně, protože jde o, určitě jde o zlomky sekundy. Jak tohle školíte, jak tohle vybíráte? Máte na tohle, protože tam musí reagovat ve zlomku sekundy, že jo? A vy to hmm. nějak musíte prověřovat. Jak to školíte, jak to vybíráte? To by mě zajímalo. Tak zase asi musíte rozlišit opravdu, jako v jaký úrovni se pohybujete a co je zaměření toho člověka, že jo? Když zase vezmu příklad, vezmu ty opravdu nejelitnější nějaké speciální síly, nebo vezmete, já nevím, ochranku nebo něco takového, tak máte jiný požadavky třeba na člověka který víte, že bude muset třeba používat zbraň velmi přesně v situaci, kde je rukojmý, nebo, nebo bude muset střídat mezi lidma prostě někde jako na ulici, v budovách a tak, kde ten člověk musí mít takovou opravdu velkou reakci, musí to mít prostě úplně jako v krvi všechno, musí mít vystřílený prostě, já tisíce nábojů, aby se dostal tady do takový ty a zároveň to musí mít chladnou hlavu a přemýšlet, kde může střílet, kde nemůže, jaký má uhly, jestli ta střela projde tou zdí nebo neprojde, jestli tam může někoho zranit a tak. Tak máte jiný požadavky na tohohle člověka, než na prostě standardního vojáka. A to není, že ten voják je mín, ty potřebujete i toho normálního vojáka, který ho cvičíte na tu prostě klasickou jako válku na bojišti a kde prostě a kde, kde nemá ani časy hrát s těma věcma. Ale ten voják jako zase i ten Jiný voják na bojišti, ona ta práce není jako méně náročná nebo jako méně sofistikovaná, ale je prostě jiná, jako jo, protože on má zase tu hlavu zamotanou věcma, třeba o kterých se třeba nestará ten specialista. Jo. Uh, ale uh, takže, když jako, jak to připravit zase? Někdo určitě část je i nějaký výběr, protože pokud chcete jako top elitu, tak se dělají ty, ty psychologické různé testy, nejsou jenom osobnostní, že jo, ale jsou i ty výkonnostní třeba. To znamená, jako, jako máte rychlost reakce, jako máte, já nevím, paměť, jak dlouho dokážete třeba udržet pozornost a tak. Takže tam asi každý máme nějaký předpoklady, s kterými se ale pak dá dál pracovat, buď je nebo je nerozvíjíte, že jo, tak jak asi v tom sportu. A, a potom, a, tak prostě je to výcvik, že jo? Na, na, to jsou jako různé metody výcviku a zase jako hodně to Hodně to odrilu. No. A... no, samozřejmě, ten by nás zajímal, ale nemusíme jít dál. Pak je tady silný téma, který je nám naprosto společný odolnost neboli rezilience. Vlastně, a to je vlastně základ v armádě, základ ve sportu, ale v podstatě základ i v životě, protože hmm. zdá se, že ta společnost není asi tolik odolná. Tak vůbec otvírám teda tohle téma, protože. Tuším, že i v armádě jste museli snižovat jakoby kritéria vlastně. Protože ta celková společnost není tak odolná, jak bývala. Tak co, co k tomu? Tak ta odolnost je i o tom, že jste schopen prostě že jste schopen přijmout i, i nějaký, že jo, nějakou tu ránu nebo prostě nějakou újmu, nebo že část toho systému je prostě zasažená a ten systém se nezhroutí a pořád je schopný jako fungovat dál a nějak se regenerovat a podobně. Že jo. A odolnost samozřejmě je o jednotlivci, ale jak říkáte správně, to je to i o tom celku, jak ten celek funguje. A v té obraně je důležitá odolnost celé společnosti, že jo, protože jde, zase jde o to, na co se chystáme, ale jestli se dneska jako v bezpečnostní situaci, která je, my se prostě potřebujeme chystat i na ty velké krize, které mohou nastat někdy v budoucnu. Uh, tak uh, na to, a samozřejmě vždycky se potřebujete chystat na ty velké krize, ne na ty malé, protože tak, jak ve sportu, se prostě budete připravovat na jako velký výkon, tak nemůžete, jako nemůžete čekat velký výkon, když se budete připravovat na malé věci. Že jo? Takže stejně tak to jako by, uh, stejně, stejně, nebo na, nemůžete prostě si dělat jako lehký scénáře a lehký situace a, a, pak jako soutěžit v té těžké, těžký, to nejde, jo. takže my to potřebujeme dělat stejně a, a v té jako opravdu, řekněme, nějakého konfliktu velké intenzity, vysoký, nebo vysoké intenzity velkého rozsahu, který třeba by mohl hrozit v nějaký době a na který my se dneska musíme primárně chystat, protože takový máme i zadání bezpečnostní obranné strategie, ale taková je i bezpečnostní situace, tak tam, tam prostě obrana není vo armádě. Jenom jo. Armáda je jeden z nástrojů. Ta obrana je, tak jako máte jiný nástroje národní moci, že jo, jako je ta diplomacie, jako nějaká ekonomická síla, jako jsou jiné věci, tak stejně tak vlastně uh, je to vlastně věc i celý, i celé společnosti. Protože pokud, když vám začne nějaká taková krize, tak vy potřete, musí prostě fungovat politický rozhodování, že jo například, jestli, než se vůbec něco stane, tak jsou různý mechanismy politického rozhodování. To se vám nesmí zhroutit. Musí vám fungovat prostě ta společnost jako taková. Musí vám fungovat telekomunikace, musí vám nějak fungovat prostě eh, ekonomika. A navíc ta armáda jako ve velké krizi, když máte malou profesionální armádu, tak na to nestačí. Prostě vy musíte začít, musí podporovat jiný složky, ale musíte začít doplňovat. Musíte v nějaké fázi začít jako i nějak výběrově doplňovat, případně nějak částečně mobilizovat lidi, být třeba do podpůrných funkcí, musíte doplňovat materiál třeba, protože prostě tak to jako je reálně. Stačí se podívat třeba, jak vypadá válka třeba na Ukrajině, když, když na ně prostě zautočilo mnohem větší Rusko. Že jo? Takže ta odolnost je opravdu je potřeba budovat odolnost celé společnosti. Ta odolnost se prostě při prvním střetu jako s nějakou reálnou jako krizí nemůže začít hroutit. A, tohle, tohle je důležité. A podle mě jako, jako, začátek jako řešení jakéhokoliv problému je to, že ten problém jako si připustíte za první. A za, že existuje. A za druhý, že, ho, že se s ním jako seznámíte a že mu začnete rozumět tomu problému. Že jo. A, a, potom je samozřejmě... Padne, že si připustíte, no? že může být válka. No třeba tady v tomhle konkrétně, a samozřejmě teď se tady jako objevuje spousta výkřiků, jako jestli strašíme válkou konkrétně, já třeba ne, nestrašíme strašíme válkou, my to jako říkáme v podstatě všichni dneska na celém světě, že jo. A, ale jako jo, je to tak, jo, že prostě tak asi kdyby nehrozila válka, jak nepotřebujeme armádu, že? Takže já vůbec nevím, jako o čem je ta diskuze. A, ale, ale takže samozřejmě, že válka jako může hrozit. To nikdo neříká, že má být jako za týden, jo. Ale ano, může hrozit válka někdy v budoucnu. A vy se prostě tohle si jako musíte připustit, to základ. Protože když jste ve státě, kde slovo mobilizace vyvolá paniku, jako že lidi málem skáčou z oken, tak jako co ti lidi budou dělat, až jako přijde nějaká krize. Že? Takže myslím si, že i to, a to znáte i z toho sportu, konec konců a z čeho jiného, stres do značné míry bývá i způsobený srážko na srážku s ničím neočekávaným. Že jo? A když se třeba připravujete i na odolnost stresové situace, tak jak to děláte v tom výciku? Že si to prostě mentálně procházíte ty věci, že, jo? Vizualizace. že si to vizualizujete, že třeba v tom výciku ho děláte realisticky, že si jako procházíte možný scénáře a tohle to prostě jako se musí dělat a musí to dělat i ta jako společnost. A, v, a, v, a všichni to prostě jako potřebujeme dělat. A co je ale důležité je říct, že tohle s tou přesně děláme kvůli tomu, aby jsme to pak jako v reálu nemuseli zažít, že jo. Protože vy jako nebudujete obranu primárně proto, abyste vyhrál ve válce. Vy budete primárně proto, aby na vás nikdo neutočil, abyste jako měli to odstrašení a abyste se té válce vyhnul. Jako. O tom to je, že jo. A ta válka jako vám většinou nastane, nebo ne většinou, vždycky nastane jako v okamžiku, kdy to odstrašení nezafungovalo. Já jsem chtěl říct, že se obloukem vracíme na ten začátek Pierre de Coubertin, no, když zakládal ty novodobé olympijské hry, tak říkal, uděláme jako platformu, kde se to budeme rozdávat mezi a bez boje, když to nepůjde. Ale jako druhá velká motivace, o které se tak nemluví, bylo, francouzi jsou měkký. Jako společnost jdeme dolů, ty Němci jsou na tom podstatně líp. Kdo je na tom taky dobře? Britové. Proč jsou na tom Britové dobře? Protože sportují na školách. A vlastně vytvořil systém Uh, aby vlastně ta Francie se spo jako celá společnost Zedmula a na tom postavil jako Olympiádu. Jo. Protože vlastně my máme i čísla, že uh, každý olympijský hry nám jako dramaticky zvedají, prostě na krpálek vyhraje zlato, šup judo jede. Hmm. Krpálek, krpálek prskavec udělá bronz, v riu čup, A obecně děti se snaží hledat ty vzory že jo? a rodiče, rodiče dávají na sporty, takže to na tom si rozumíme, Zdeňku. Ne, v, v, podle je výborný point, ale já myslím, že ta odolnost jako, že, že možná tam bude větší aspekt ten psychický, že možná lidi fyzicky samozřejmě upadá to, Hmm. ale že daleko, daleko, míň jsou připravený psychicky, jsou daleko míň připravený strádat, jsou, jsou daleko míň připravený se cokoliv odříct a v tom si myslím, že je nebo řekněte vy, že je strašná naše slabina jako západního světa. No já si myslím, že jsme ano, že jsme jako spohodněli a že se máme velmi dobře, častokrát, je to, ale já si myslím, že to jako není nějaká katastrofa, to je prostě přirozeně lidský. Jako. Máme se jako velmi dobře a zvykáme si na to a myslíme si, že to tak jako bude vždycky a že to je nárokový. Že jo? Ale tak to jako není. prostě jako nikdo nemá nárok na to, aby se měl dobře, nebo se to nestane jako jen tak. Že jo? Ono se jako musí pro to něco dělat, abyste se měli dobře. Že jo? Tak jak nemůžete dlouhodobě prostě žít na dluh, protože jednou ho to jako někdo musí splatit, tak stejně tak prostě když se chcete mít jako dobře, tak proto jako musíte něco dělat. Že jo? A když chcete být v bezpečí, tak proto taky musíte něco dělat. Že jo? Já si myslím, že se tohle asi musí víc říkat, protože samozřejmě některým politikům se to dobře říká, protože se to dobře poslouchá, Tady nás nějaký řehka připravuje na válku a my chceme mír, ale vlastně řehka chce taky mír, že jo? V první řadě. Mír, že jo? A, jako jednoznačně. Ale že je potřeba vlastně lidem to říkat. A já jsem slyšel jednu vaší tezi někde, když jsem se na vás připravoval, že jste říkal, no my jako NATO nebo západní svět, teď to trošku přeženu. My jsme tu ruskou armádu asi namazali na chleba, ale problém je, že Rusové jsou schopni snášet a my ne? tak je, jestli jsem to poslouchal a vnímal správně. Jo, tak je, je, to určitě o tom a tak to znáte i jako z toho sportu nebo konec konců i z nějaký jako klidně pouliční rvačky, že jo, tak to, tak to, prostě jako když jako můžete být hezky fyzicky zdatný, ale pokud prostě nemáte vůli jako utrpět třeba ránu nebo utrpět nějakou bolest třeba při tom výkonu, no tak ten výkon jako neuděláte, že jo? takže takže určitě to takhle je, já si jako nemyslím zase, jako nenaskakujme na ty narrativy a na tu propagandu, jak ten západ je jako strašný a v úpadku a, a vše. není to jako tak, jo, jako máme se dobře, jsme ekonomicky silní. Jasně, musíme si jako neustále připomínat, že to není zadarmo, že proto musíme něco dělat, protože nechceme jako jít do toho úpadku, že jo, ale není to jako tak, že že prostě je všechno špatně, nebo že my bychom se jako ze všeho hnedka rozložili. Já bych jako nestahoval tak tak lhoty před brodem. Já věřím tomu, že jako my taky si snad umíme vážit to, co máme. A v okamžiku, jako kdybychom o to začali přicházet, tak si myslím, že bychom se zmobilizovali. Problém ale je, že pak jako to víc bolí a už to může být pozdě, jo. Takže je potřeba ty věci prostě se na to chystat. No tak jak v tom sportu, že jo. Vy prostě jako, a až to přijde, tak ten výkon nedáte, když se nepřipravujete dlouhodobě. No. Jasně, ale že, že to právě, že, že by to mělo častěji zaznívat, protože my jsme si vždycky mysleli, že sport je, je, je kladný slovo pro všechny, ale ukazuje se, že zdaleka ne. Že prostě 50% lidí v Česku si myslí, že sport není dobře. Takže vlastně sport, u armády je to jasný, ale sport dokáže něco, co nedokáže vlastně nikdo jiný. Třeba hmm. budovat tu odolnost a, a, a smysl pro pravidla, že jo. Armáda. Jak se stanete, jak se stanete z velitele Čety největším klukem v armádě? O to já nevím. já, tak, tak jak, jaké je? Protože v politice se dá místo v parlamentu nebo dokonce možná no ve vládě asi ne, ale v parlamentu se dá vysedět. Hmm. Jo? Tak jak to jak to je v jaké je postup v armádě? Musíte, A. musíte projít bojem? A takhle asi daný přímo není. A musíte v té armádě takhle, funkce náčelníka generálního štábu je v podstatě vždycky o nějaký nakonec, i o nějakým politickým rozhodování, že? protože vás jako navrhuje vláda a jmenuje vás prezident, že? takže musíte asi splňovat i, i nějaká kritéria. to neříkám, že to dělají podle politického klíče, to určitě ne, jo? ale jako nakonec to je rozhodnutí nějakých politiků, což asi je jako pochopitelný, a, a samozřejmě ale v té armádě to má nějaký pravidla. že? Jo? Vy prostě dneska už ani ze zákona to nejde. Vy, vy nemůžete najednou se ocitnout hodnosti jako generála, aniž by za váma byla nějaká jako minulost a, a běžně u vojáka to je tak, že prostě vy musíte procházet nějakým hodnostma. ta hodnost dneska je svázaná vlastně s funkcí. A to znamená, a to je zároveň svázané jako s dalšíma věcmi. to znamená, na, na každý nějaký pozici v armádě máte předepsaný nějaký vzdělání, jako všeobecný, máte tam předepsaný nějaký vzdělání jako kariérový, to znamená, vy musíte průběžně procházet různými jako stupněma kariérového vzdělávání. A máte tam předepsané nějaké kompetence jako třeba jazykové dovednosti a podobně a musíte v té v hodnosti a funkci odsloužit nějakou dobu, než můžete jít na tu vyšší, že jo? Takže, takže to jako zaručuje to, že vlastně si musíte projít nějakou cestu. Samozřejmě asi jako nikdo nechce, nemenuje většinou, nebo myslím si, říkám znovu, je to politické rozhodování, ale vy potřebujete, když jakýkoliv si troufám říct, ten, ten lídr politický, i když bude třeba chtít jmenovat nějakého budoucího náčelníka generálního štábu, tak chce, aby ten člověk jako byl schopný tu armádu někam vést, že a chce asi po něm, nebo bude chtít asi vždycky, aby taky ta armáda ho respektovala. Že jo? Tam nemůže teda člověka, jako který nemá absolutně žádný respekt jako u těch vojáků a ten si jako nezískáte tím, že vás někdo někam jmenuje. Že jo? Ten si prostě získáte Jakoby tím, že jako, že jste něco udělali a něco jste prostě udělali a ty, a ty lidi tomu prostě věří, že jo? A takhle to podle mě musí být a to je vlastně ten rozdíl mezi jako být velitel a být lídr, že jo? Protože jako lídr je ten, kdo jako dokáže ty lidi inspirovat a motivovat jako k nějakému výkonu a k tomu, aby dělali, co mají dělat, aby zlepšovali tu organizaci. Kdežto velitel je prostě svěřená pravomoc, že jo? Takže samozřejmě ideálně ten velitel každý by měl být lídr ale, ale to jako nestačí, že prostě něko někam jmenujete. Takže, takže, jako to, že jste nakonec jako náčení generálního štábu, je vždycky asi i nějaká souhra okolností, že, jo? že prostě zrovna v nějakou dobu jste na nějakém místě, někdo vám měří, někdo jako vás osloví a zrovna jako v tu dobu to takhle třeba vyjde. A to určitě tam hraje taky roli, ale samozřejmě musíte asi mít něco za sebou a, a musí být asi nějaký předpoklad, že jste schopný v té armádě velat. No. Když půjdu opatroníš, patroniš, nejenom od náčelníka, trochu níž vy mluvíte o tom systému a vlastně my občas k tomu se možná dostaneme s armádou, spolupracujeme, jestli vám něco zá, závidíme, v dobrým, tak je to ten systém a to, jak to máte <laughs> plánovaný a na co jste připravený. A pojďme o patroniž. stává se v týmových sportech, že trenér přijde a řekne, ty nemůžeš na to mistrovství Evropy, nemáš na to někdy je to objektivně daný, jsi pomalejší, bebě nahráváš a někdy je to, zapání, že nezapadá do jeho koncepce, tak do toho týmu, zde někdo o to tom ví víc než já, ale může v armádě za váma někdo přijít a říct, Karle, na majora to nevidím. Nebo no, ten systém, ne, to, ne, to vás ne. ani nepustí k tomu, abyste se dostal k tomu majorovi, když to fakt tak není. Jako, nemá že, na to, jako že ty nemá so, na to. No, nemáš na to, Karle, ale ty, jako na toho majora no. to už nejde. Samozřejmě, no. samozřejmě, protože vy jako vy nejdete na žádnou pozici nebo nevyrostete třeba v hodnosti, díky tomu, jako že prostě tam jste nějakou dobu a pak automaticky poskočíte. Že jo? Tam vás vždycky musí někdo navrhnout jako na tu pozici. Někdo musí mít ten personální záměr s váma, což je většinou nějaký nadřízený. Někdo asi jako předpokládá, že tu práci, kam máte jít, zvládnete a že, jste, a že zrovna třeba tu práci, na kterou on hledá, jako mezi těma v tom výběru těch ostatních, tak si vybírá toho, kdo si myslí, že je nejvhodnější a kdo tam jako bude. Že jo? Takže určitě vždycky Vždycky v té personalistice, v té armádě je sice nějaký systém v těch kariérách, jsou tam nějaký pravidla a, a samozřejmě žádný systém nikdy není jako stoprocentní a v každém systému se stane jako občas nějaká chyba, že jo? Ale myslím si, že ten systém je jako dobře nastavený ale vždycky jako, zatím jsou lidi, že jo? vždycky je tam lidský rozhodnutí zatím. To není tak, jako, že to je stroj, který zapnete a on jde sám. Že jo? Ne. Jako, ten, ten, kariérní systém má nastavovat nějaké pravidla, vytvářet podmínky a dávat tomu nějaký mantinely, ale nakonec jsou to vždycky lidský rozhodnutí, že, jo? že někdo řekne prostě jo, já si myslím, že tady potřebuje nějakého člověka a myslím si, že tenhle ten člověk je ten, který by tam měl být, jo, protože na to má třeba předpoklady nebo mu věřím prostě. A to tam vždycky je. Já celou dobu se na vás dívám přitom. Tak si říkám: kdyby se znovu natáčel v Čechách nějaký třeba tenkrát na západě nebo sedm že už dvě role máme. Vy a prezident, že byste tam prostě svou vyzáží určitě mohli hrát. Já tak ještě pár rychlých dotaz, dotazů na závěr cena Arnošta Lustiga. Obdržel jste cenu, která je za odvahu, statečnost, lidskost a spravedlnost. Čím jste si to vysloužil? To já fakt nevím. Jo. To byla moje otázka taky, když mi řekli, že mě na to nominovali. <laughs> tam jsou tam, tam uh, různý jo. zajímavý osobnosti to dostali. Já vím. Já, já, si upřímně myslím, že myslím si, že to byla, že byla snaha těch, těch lidí, kteří to rozhodovali vlastně tam, že to byla nějaká snaha možná tam vnést i nějakou jinou kategorii a možná i třeba mladší generaci. A, a myslím si, že jim přišlo asi vhodný v té době, aby to byl voják. Já jsem to osobně bral a i jsem to tak říkal všude jako veřejně, že jsem to přijal i jako nějaký, že jsem jako nějaký reprezentant těch ostatních lidí za mnou v té uniformě. Což pro mě samozřejmě byla čest, ale myslím, že to bylo tak trošku ocenění, jako ty armády a těch, těch vojáků, jako všech. A proč? Zrovna já nevím. No, já myslím, že tam hrálo v té době roli možná z toho, co jsem slyšel, i trochu z toho zákulisí. Nějaká, nevím, odvaha prostě mluvit otevřeně a, a, a takovéhle věci, ale, ale já nevím. No, tak to, to je fakt jako otázka na ty lidi. Já, já jsem upřímně řečeno. Mě to jako překvapilo, když mi najednou někdo zavolal, byl jsem ještě ke všemu zahraničí, to pamatuju, a tady to se mě zeptal, jako jestli bych to jako akceptoval, že jo, tak já jsem řekl, že se to strašně vážím, ať se nezlobí, že si nezlubí, musím z nějaký čas jako to rozmyslet. A v, v, vlastně já jsem si nemyslel, jako že bych a, naplňoval ty, to, co tam je jako řečený kolem té ceny, ale jak říkám, vzal jsem to jako, že jsem nějaký reprezentant toho většího celku a bylo by asi prostě, bylo nemyslitelný, abych řekl, já tohle odmítám, jo, to asi ne, ale říkám znovu, já, já, já se s tím dokážu morálně srovnat, že jsem tu cenu dostal tím, že to prostě beru tak, že jsem reprezentoval vlastně tu generaci, ty vojáky a, a, a ty lidi a měl jsem to štěstí, že zrovna já je prostě reprezentuju. Já jsem před, pěti let, před čtyřmi lety napsal na, na, na svůj Facebook článek, který se jmenoval Zelený mozky a promítnul jsem tam jako svoji zkušenost z, z mýho mládí, kdy opravdu prostě armáda bylo něco pejorativního, odpornýho, prostě zelený mozky, hlupáci a tak dále. A a v té souvislosti mimo jiné jsem předpověděl, že Pavel bude prezidentem, ale ptám se, nebo otvírám to proto, že dneska je armáda úplně něco jiného. Dneska je armáda vnímána jako elitní záležitost. Tak vlastně nevím, jestli k tomu tu genezi, kdybyste vlastně řekl, co byl momentem zlomu, nebo A proč se, proč se na to ptáme ještě, protože. Uh... My to vidíme zase ve sportech. Jestli je mm -hmm. pan sport, kterým jsem měl slavný, který vozili světové medaile, tř mm. třeba Zdeňku volejbal a prochází určitou transformací a ty lidi to chtějí hned mm. uh, a vám to nějaký čas jako trvalo, ale jako kde byly ty zlomy, jak se vám to, bylo to jako uh, téma, my se musíme transformovat? Já si myslím, že to byla transformace celé společnosti a ta armáda je její součást, je to prostě její zrcadlo. My jsme prostě z komunismu, že jo, kde byla nějaká československá lidová armáda, kde jsme byli součást Varšavské smlouvy, což je nesrovnatelné s tím, že jsme dneska v Alianci. To v podstatě my jsme byli ruská kolonie tady, že jo, ve Varšavské smlouvě se velelo prostě z Moskvy a, a, my jsme tady byli navíc ještě nástroj na jako komunistický strany, že jo. A jako my teďka myslím, já na ale jako ta, řekněme, ta armáda v té době, a dneska prostě jsme, jsme jako armáda demokratického státu, snažíme se hájit prostě ty, nebo ne, snažíme. Jako hájíme z povahy věci jako svobodu, že jo, suverenitu a územní celistvost a i demokratické a ústavní hodnoty tohohle státu, takže ta celá jako je nesrovnatelný. Prostě my, my nejsme nástroj zla, tak jak jsme byli dřív. A řekněme, nebo jako ta armáda byla prostě v tom jako státě, který byl nesvobodný. A, tak a, tak jsme prostě něco, jako dneska armáda je něco jiného. Takže to je, to si myslím, že jako první vůbec předpoklad, abyste jako mohli být nějak jako úspěšní nebo mít důvěru těch, těch lidí. No a potom si myslím, že ta armáda si to prostě jako tu usilovnou vlastně prací a obětavostí těch vojáků se tam jako prostě propracovala i tou kvalitou, jo? že na sobě prostě dělá, že opravdu to nejsou to jako... – A ta profesionalizace. – A profesionalizace je samozřejmě jako velká věc, že jo protože upřímně no, ta armáda si za to taky trošku mohla sama za to jméno, protože přesně jak jste říkal, jo, lidi chodili prostě z donucení, že jo, na tu vojnu, což neříkám, že povinná vojenská služba je nezbytně nutně špatná věc, protože ona je i třeba v demokratických zemích některých, ale prostě tak, jak to bylo, to bylo prostě zlo, lidi tomu nevěřili, častokrát se tam střetávali, byla, že jo, mazácká vojna a tak dále, ty velitelé v podstatě jako nebyli lídři, že jo, a prostě byly navíc, ta lidská kvalita, vzdělanost a tak byla, jaká byla v té době, prostě u některých, neříkám, že u všech, jo, ale u některých prostě těch jako lidí, kteří nosili důstojnické hodnosti. A, a tohle, to si myslím, že se všechno změnilo. Navíc, jako ty vojáci, vlastně, ta, jako nezišně kolikrát, vždycky, když ta tato jako novodobá společnost naše, v té novodobé historii, těch přes 30 let, co má armáda České republiky a Česká republika, tak vždycky, když bylo nejhůř, tak společnost se na armádu mohla spolehnout. Ať už to byly nějaké povodně, ať už to byly nějaké katastrofy, ať už to byl prostě covid, ať už to bylo cokoliv, tak ta armáda, i když byla prostě řezaná zprava zleva, vohlodaná na kost, podfinancovaná, prostě naprosto, jako, naprosto podceňovaná jako dlouhou dobu, celá ta obrana, tady ta bezpečnost, tak ta armáda přesto všechno prostě se vždycky sebrala, dělala, co měla dělat, nefňukala, nekňučela, nestěžovala si ty vojáci a šli a udělali to nejlepší, co mohli. A já si myslím, že ty lidi to oceňují. A navíc jako si myslím, že vliv má i to, že ty vojáci už prošli jako i reálnými bojem a těma misema. Navíc ti vojáci jsou i diplomati, protože nám dělají dobrý jméno ve světě, vlastně, ať už to je v různých pracovištích zahraničních. Stejně tak jako ti sportovci konec konců jsou taky nějaká reprezentace toho státu. Tak ty vojáci vlastně to stejný. A to, že to jako dělají co nejlíp, a myslím si, že to nedělají špatně, tak to si myslím, že soubor tohohle všeho, co jsem řekl, si myslím, že je dneska ta, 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 procentuální důvěra veřejnosti v armádě. Ta vedle transformace vlastně mi z toho leze kontinuita, kterou my se také snažíme zachovat a třeba nám píšou lidi, proč jdou běžci na ližích na tuhle tu olympiádu, tam jsou 40. 43. Najednou ty, co byly na minulé olympiádě 40., tak teďka zajíždějí top ten a top ten a my vysvětlujeme, musí tam být kontinuita. Trenéři nemůžou přestat trénovat na 8 let, protože mají najednou průměrní běžce. Jasne. Jo? Takže to, vidím jako, že tam je zase nějaká paralela. Zdaňku, máme dvě minuty, pojďme rychle na další otázky. já si můžu jenom, ale stejně to v té obraně, že jo? Jakoby, jestli dneska vám někdo řekne, že vám začne, že vám navýší rozpočet třeba, nevím, na 2% HDP, tak to, je, jako to se chystáte na tu další krizi, co přijde za 15 let. Na, když je teďka nějaká krize, tak ta doba, jako kdy do toho musíte začít investovat a chystat se, je těch třeba 15 let zpátky nebo tak nějak. Jo. A, a, stejně to je vlastně ta kontinuita, jak říkáte třeba i u toho sportu. A u toho, jenom já, si můžu k těm sportům, já vím, že každý chceme fandit a vidět tam tu medaili a tleskat jako u té Katky Neumanovi a u těch různých těch lidí a slzí u televize a tak. Ale prostě to, že je někdo, je jen 30. na olympiádě, je furt jako sakra úspěch, že jo. Je to jako to je 30. top jako ze sedmi nebo osmi, kolik je dneska už skoro miliard lidí na světě. Že jo? To je prostě velký úspěch. Jo. Mně se tohle zdá výborná tečka, já, já to ještě uzavřu tím, že aspoň sám za sebe řeknu, že jsme rádi, že vás máme stejně jako jsme rádi, že máme pana prezidenta. A poslední otázka, jestli můžete, do jaké výše můžete přijmout dárek, protože jsou tady pro vás přichystaný parádní limitovaná edice pastelek firmy Kohinor, olympijského partnera, Myslím. takže tak je, můžete přijmout, já, Já je rychle vykreslím, než mi to jo, někdo sebere. No. A ne, neznamená to, že pero je silnější než meč, jak se říká. Jo, vám jo moc. To, to je krásné. Dostávají i sportovci a olympijský tým, aby se mohli malovat svý tréninkový plány a denníky a, a relaxovat. I s gumou. Ano. ano. <laughs> a děkujeme za návštěvu. Děkuji moc za pozvání. Díky.